omlouvám, ale Baňko, omlouvám. Pátý dostih popleru v memoriál skupiny Profiral Group Steeple Chase Cross Country Nation 10 kategorie na 3300 metrů a tento dostih byl krátce po pokynu odstartován. Takže vše bylo hned v pořádku. Šaman se ujímá tempa dostihu hned po absolvování první překážky. Dále následují ostatní soupeři. Je tam Oriental Lion, dále Vandual a Ursan. Bullfinch jako další překážka, Šaman, následuje Riana a Ursan, dále Vandual a Oriental Lion, Rampulina, živý polceskok, Step Dancer, dále potom Glover, Silk Drum a Falcon Wing, pole uzavírají. Takže poměrně rychlé tempo udal Šaman hned od startu. Šaman s náskokem zhruba 1,5 délky. Na druhé pozici je to Riana, dále Vandual a Oriental Lion. Následuje Ursan, Rampolina, Step Dancer a Silk Drum, Falcon Wing a Glover pole uzavírají. V době, kdy koně překonali poplerův skok, za malý okamžik čeká drop. Šaman, Riana, Oriental Lion, Vandual a Rampolina, dále Silk Drum a Ursan. Drobné problémy na doskoku měl Falcon Wing. Pole uzavírá v tuto chvíli Glover. Kamenná zeď. Šaman jako první, Riana se dotahuje na vedoucí pozici. Šaman, Riana, Vandual, Rampolina. Dále Step Dancer, Oriental Lion a Silk Drum, Glover, Ursan a Falcon Wing. Další překážkou bude Hadí příkop v poměrně rychlém tempu. Šaman jako první. Šaman, Riana, vedoucí dvojice, dále potom trojice Vandual, Oriental Lion a Rampolina. Následuje Step Dancer a Silk Drum, Glover, Falcon Wing a Ursan pole uzavírají. Mezitím nám koně překonali velký vodní příkop. No a přes náměstí za mlý okamžik kolem točného bodu zatočí na prodloužený Taxis. Šaman jako první, Riana druhá, Oriental Lion třetí, Vandual a je tam pát Rampolina, padá na prodlouženém Taxisu a dostih nám nedokončí. Další překážkou kurzuje malý Havlův skok. Šaman, Riana, Oriental Lion, Vandual a Step Dancer a je tam další pád. Zdá se, že tedy dva koně nám dostih nedokončí. Vypadá to, že Ursan to byl, který skončil na malém Havlově skoku. Mezitím se Riana ujala vedení. Šaman na druhém místě. Steeple Chase skok. Riana, Šaman, Vandual. To je vedoucí trojice. Dále potom následuje Step Dancer, Oriental Lion, Glover a Falcon Wing a Silk Drum. Předposlední překážka kurzu v prostoru oblouku před cílovou rovinou. Riana, Šaman, vedoucí dvojice. Vandual třetí, Step Dancer na čtvrtém místě. Uvidíme, jak se dostih bude vyvíjet v samotném závěru. Zatím Riana ze staje EJET Praha, akciová společnost s Michalem Kubíkem na vedoucí pozici zavádí pole koní do prostoru cílové rovinky. Poslední Steeple Chase skok, Šaman blíže k bariéře. Ve druhé stopě je to Riana, která je zatím první. Šaman se snaží ještě zautočit při bariéře. Dále potom je tam Vandual, Glover, Step Dancer a Falcon Wing 200 metrů před cílem bojí o vítězství dvojice Šaman a Riana. Tak kdo to bude? Bude to Riana nebo Šaman? Kdo bude mít více sil? Šaman a nebo Riana. Zdá se, že Šaman jde do čela. Šaman a Riana. Šaman vítězí zhruba o 3/4 délky před Rianou. Vandual druhý, pardon, třetí, dále Falcon Wing, Glover, Step Dancer, Silk Drum a Oriental Lion.